radíme vítězství nad Čumperkem v derby 3-2. Co podle vás nezrozhodlo? Asi, že jsme neinkasovali víc gólů v té pětiminutovém oslabení. To rozhodlo, tam jsme se prostě vyždímali a škoda toho, že jsme poslední 30 sekund inkasovali, no, tam to bylo škoda, jinak bychom to dotáhli asi do vítězství, no, tam, ale celý zápas jsme vedli. Strašně bojovný výkon, kdyby nám někdo řekl před zápasem, že vyhrám s Čumperkem na nájezdy, tak si myslím, že v téhle situaci, co teďka jsme, tak to bereme všemi deseti. Jak moc důležitý byl ten dobrý nástup, že jste v podstatě po pěti minutách vedli 2-0? Tak to vždycky zvedne ten tým, jo, tam Čumperk potom byl takový zastrašený, ještě po tom druhém gólu moc si nevěřili, čekali na nás ve středním pásmu, jo, a to vždycky tým zvedne, prostě když se teďka trápíme, tak prostě když tam spadne hned něco ze začátku, tak je to vždycky lepší, jo. Na závěr samostatné nájezdy, jako úspěšný exekutor? Já mám vždycky takovou taktiku, že jedu vždycky tak pomalej a čekám, co ten golman první udělá, jo, ale ten si hrozně moc vyjel a potom, jak jsem to viděl mezi těma kruhama, tak jsem zrychlil a už se tam nestihl dotlačit na tu tyčku, takže si myslím z 85% chyba golmana. Vy jste zatím v Prostějově krátce na 3 starty, jak se v týmu cítíte a co říkáte na aktuální atmosféru, potažmo postavení v tabulce? Tak atmosféra, jak jsem sem přišel do kabiny, tak šlo vidět, že tady je taková ta deka, jo, pověstná, protože byla nějaká šňůra pro her, jo, nebyly to malé prohry a bylo to vidět na tomu týmu, ale já si myslím, že kluci, co jsme třeba došli od někud jinu, tak to trošku, jakoby, nechci říct pozvedli, ale dali tam do toho takovou tu náladu, co, jakože to nebylo znát na nás ta deka, jo, takže to bylo asi to hlavně, ale jinak, co můžu říct, tak super kluci, jo, jak mladý, tak starý, prostě táhne se za jeden pro vás a strašní bojovníci třeba, není to až tak hokejové, ale ti lidi to musí ocenit, že se tady bojuje a prostě do poslední sekundy, jo. V tom Havlbrodě to bylo taky, vedli jsme, ale tam jsme to prostě, jak se dostalo na 2-2, tak šlo vidět, že se začalo přemýšlet nad tím zase, že se může něco stát a taky to tak dopadlo, no, ale dneska už, jak se dostal ten na 2-1, tak už se to mužstvo z toho poučilo a už to bylo lepší. Osobně jste přinesl, dovolím si tvrdit, ale takový pověstný klid, padají vám tam i branky, dá se říct, že zatím jste se svým výkonem spokojen tady v první lize. Tak hlavně dostávám hodně prostoru, to hráči vždycky pomůže, když jako by dostane moc prostoru, tak si věří víc na tom kotouči, ještě když vám tam něco spadne, tak si začnete ještě víc věřit, takže já jsem maximálně spokojený, no, jakoby hraju oslabení, přesilovky, všechno, což v Třinci moc tolik minut nenahrajeme, jo, takže jsme rádi, že se aspoň můžeme tady dostat do hry a pokud budu možno, tak se určitě Třinec s Prostějovem je ve spojení, takže pokud bude moc, tak vždycky přijedeme. A díky, ať se daří. Děkuju taky.